Tak tady tato část, to je vlastně varhaní pozitiv, který tady slouží v tomto nástroji jako druhý manuál, ale dá se z toho jednoduše vysunout a použít úplně samostatně, a nebo potom v kombinaci s tímto čembalem použít jako hlavní orgán. To znamená, že byste měli opět dvoumanuálový nástroj, z čehož na jedné klaviatuře by zněl zvuk varhaní, to znamená píšťaly, a na druhé klaviatuře by zněly struny, to znamená zvuk čembalový, a různě se to dalo mezi sebou kombinovat.